Štěpic. Co tady chceš? Můžeš prosím sklapnout, toto je moje show nyní. Dobře. Ahoj a vítejte u dalšího aprílového speciálu. Dneska děláme film s těma to lidma. Jsou to jedničky v oboru a třeba dodělají i tu hru. Nevíme, ale kdy vyjde, tak vám sem zatím hodíme nějaký random datum. A teď mi je velikou ctí vám představit herce v tomto super filmu. Fuj, to jsem selek, teda chci říct, tyjo, super kámen bude hrát pastelku. Tu blondýnu bude hrát tahle typka z Toma a Jerryho. Nevím, asi je populární dneska. A tato bába bude hrát tu třetí. O tý ale nemůžu mluvit, protože spoilery a ti blázni tu hru pořád nedodělali. Tak se mějte, děcka, a já se jdu pobavit u reakcí diváků na tuto shit show.